Tento pořad ukazuje skutečné osoby a skutečné události a je určen pro dospělé publikum. FBI je nejsofistikovanější právní orgán na světě, který pronásleduje velmi nebezpečné zločince. Sledujte, co se stane, když se zločinci podaří utéct z vězení dvakrát a má v plánu jen jedinou věc. Chce najít svou bývalou ženu, kterou nenávidí. Chce se pomstit, udělá cokoliv, jen aby uspěl. FBI musí zasáhnout. Myslel jsem, že pan Santoby bude důvtipnější, na přemýšlení měl dost času. Viděl jsem, jak mačká spoušť, a pak jsem ucítil prudký náraz. Zahlédl jsem ho, jak mizí ve tmě. Zone Reality uvádí FBI na stopě. Tělo a krev. Městečko Gulfport, stát Mississippi. Večer 16. září 1995 obdržela policie telefonát od Cheryl Santobyové. Její manžel Mario, s kterým již delší čas nežila, číhal okolo jejího domu. Dobrý večer. Soud rozhodl, že se Mario k Cheryl a jejímu 6letému synovi nesmí přiblížit. Než policie přijede, stačí Mario utéct. Ale vrátí se později ještě téhož večera. Počkej tady. Běžela do ložnice ke svému synovi. Zamkla dveře a pokoušela se vytočit číslo tísňové linky, bohužel bez odezvy. Když se pokoušela vytočit číslo tísňové linky podruhé, podařilo se Mariovi otevřít dveře ložnice. K hlavě jí přiložil hlaveň pistole a donutil jí a jejího syna, aby s ním odešli. Další den volali na tísňovou linku její rodiče a policie se rozjela k jejímu domu. Policie, je tu někdo? Ale Cheryl ani její syn nebyli k nalezení. Vyšetřovatelé začali okamžitě podezřívat 29letého Mária z jejího únosu. Únos je pokládán za celostátní zločin a v případě, jako je tento, se počítá každá minuta. Kdykoliv začneme s vyšetřováním únosu a víme, že únosce překročil hranice státu, musíme o tom uvědomit celostátní orgány a zapojit je do vyšetřování. Bez jejich pomoci bychom neměli přístup k jejich zdrojům. Gulfportská policie kontaktovala v FBI zvláštního agenta Steva Callendra. Steve je vysloužilý voják a případ okamžitě převzal. O tom, zda jsou Cheryl a její syn naživu, nikdo nic neví. Steve si uvědomuje, že nalezení Maria Santobyho je hlavní priorita. První otázka zní, kde se ukrývá, a druhá, jak ho najít. Aby byl schopen Maria najít, musí nejdříve porozumět jeho myšlenkovým pochodům. Mezi lidmi platí Mario za hrdinu. Pracuje jako hasič a má speciální potapický výcvik. Za svou práci získal několik ocenění. Je zkušený zálesák se schopnostmi přežít. Ale kým je skutečně? Zvláštní agent Steve Callender se musí poradit se svými kolegy, kteří se specializují na vytváření osobnostních profilů. Kontaktovali jsme behaviorální jednotku v Quantiku ve Virginii, aby nám pomohli s vytvořením profilu Maria Santobyho, jaký je ve skutečnosti, a nebyl to hezký obrázek. Byl ozbrojený, extrémně nebezpečný, měl přístup ke zbraním, nožům, puškám a pistolím. Měl i temnější stránky. Byl posedlý svou manželkou. Několikrát napadl jí i jejich syna. Mario Santoby před několika měsíci přijal velmi dobře placenou práci v hasičském sboru, vzdáleném přes 200 kilometrů. Ale poté, co byl přistižen při krádeži v obchodě, byl propuštěn. Viděl jsem tě, viděl jsem vás, jak se líbáte, kdo to je? Obrátil všechnu svou zlobu proti Cheryl. Obviňoval jí z nevěry, byl jí a dokonce jí i znásilnil. Myslíš, že jsem blbej? Myslíš, že nevím, o co tu jde? Vybavuju si, jak jednoho dne přišla Cheryl na policii. Obávala se o své bezpečí. Mario se vůči ní projevoval jako násilník a ona se bála o svůj život.
Z toho důvodu požádala soud o omezující příkaz, který by Mariovi zakázal se k ní přiblížit. Ty jsi zavolala právníka? Ten samý den, kdy Cheryl požádala soud o omezující příkaz pro Maria, zažádala o rozvod. Mario byl rudý vzteky. Její jednání považoval za zradu. Rozhodl se, že jí odejít nenechá. Myslím, že posedlost je ten správný příměr. Vyslechli jsme jeho příbuzné a dozvěděli jsme se, že odloučení a žádost o rozvod byly pro něj obrovské rány a nedokázal se s nimi vyrovnat. září, 4 dny od únosu. Po Cheryl a jejím synovi se slehla zem. Jak FBI pokračuje ve vyšetřování, Mario udělá něco, co nikdo nečekal. Přihlásil se k soudnímu líčení ve městě Pearl ve státě Mississippi, kde se má projednávat jeho obvinění z krádeže. FBI předpokládá, že se u soudu neukáže. Pane Santoby, pojďte s námi. Ale opak je pravdou. Pojďte s námi. To bylo pro všechny překvapení, bylo to jako výhra v loterii. Místní policie a FBI Maria okamžitě zatknou a snaží se zjistit, kde se nalézá jeho manželka a syn. Mario odpovídá, že na něj čekají u nedaleké benzínky. Cheryl Santobiová měla na obličeji modřiny, pod okem měla podlitinu, byla pořezaná. Nejdříve nechtěla o ničem hovořit, ale po pár hodinách se rozpovídala o tom, co se v o nich několika dnech skutečně stalo. Cheryl agentům vypráví, jak je po únosu Mario vytáhl na 3denní výlet hrůzy přes Mississippi, Louisianu a Texas. Jedním slovem to bylo peklo. Cheryl byla na cestě do Texasu a zpátky opakovaně bita a sexuálně zneužívána před očima jejich syna. Nedokážu si představit, čím musela projít. Hned to všechno odvolej! Naléhal na Cheryl, aby i hned zavolala právníkovi a odvolala žádost o rozvod. Poté, co vyšetřovatelé vyslechli Cherylin příběh, byl její manžel zatčen. Mario Santoby ale tvrdil, že nic špatného neudělal a jejich cesta do Texasu, že měla být rodinným výletem. On si ve skrytu duše skutečně myslel, že by neměl být z ničeho obviněn. On, jeho žena a jejich syn byli jedna rodina a považoval to za návrat. Celou tu cestu považoval za rodinný výlet, dejme tomu na dovolenou. Ale porota nesouhlasí a v září roku 1995 je Mario Santoby usvědčen z únosu, loupeže a násilného přepadení. Je odsouzen ke 40 rokům vězení a odvezen do parchmentské věznice ve státě Mississippi. Ve vězení se jeho vztek na Cheryl jen znásobuje. Přeje si jedinou věc. Dostat se za každou cenu ven a pomstit se. Kdybych měl Maria popsat jedním slovem, řekl bych, že byl cílevědomý. Předtím, než cokoliv udělal, si vše pečlivě naplánoval a připravil se. Chtěl se vyvarovat všech možných chyb. Byl velmi, velmi tvrdý. Jeho šance přišla roku 1998. Pouhých 2,5 roku poté, co byl zatčen. Ve vězení se spřátelil s 19-letým spoluvězněm Jeremym Grantberrym, který měl v té době na svém kontě již několik pokusů o útěk. Jeremyho čekalo soudní přelíčení a Mario se do jeho kauzy doslova manipuloval. Mario Jeremyho přesvědčil, že mu u soudu pomůže dosvědčit jeho nevinu na vloupáních. Napsal Jeremyho právníkovi žádost o připsání na seznam svědků. Jeremy přidal před soudním přelíčením na seznam svědků Maria Santobyho. To znamenalo převoz obou vězňů do Jonesova okresu.
Pravdou je, že v době, kdy Jeremy provedl přepadení, byl Mario již ve vězení. Ale data nikdo nekontroloval. Mario je na seznamu pro další transport vězňů a je plně odhodlán se své manželce pomstit. Vzhledem k tomu, že byl Mario odsouzen ke 40 letům vězení, byli jsme přesvědčeni, že už o něm neuslyšíme. Bohužel jsme se spletli. Journalist chasing a story of corruption and disputed land rights is brutally murdered in Africa. Oh, she sit on the fence. He's dead. Now, his grieving family tread the same treacherous path in their own pursuit of justice. These people were interested in actually harming Trent. This time it was quick. There was a much darker, sinister story as to why he had died. Who killed Trent Keegan? Sunday on CBS Reality. Června 1998. Věznice Parchment. Po 2,5 letech strávených ve vězení, kam byl odsouzen za únos a sexuální napadení své ženy, se Mario pokusí o útěk. Jeho cílem je pomsta. Od chvíle, kdy vstoupil do vězení, byl připraven za každou cenu utéct. Mario Santobi a jeho spoluvězeň Jeremy Grantberry jsou nyní na cestě k soudu. Na transport dohlíží šerif Maurice Hooks. Jeremy ho zná již z předchozích převozů a tak mu na 5-hodinovou cestu sundá pouta. Šerif si Jeremyho pamatoval jako vězně, se kterým nebyly nikdy potíže. Jeho chování bylo vždy vzorné. Ale Maria Santobiho neznal. Ačkoliv není v automobilu žádná ochranná klec za předním sedadlem, šerif se rozhodne sundat pouta i Mariovi. Myslím si, že kdyby měl šerif dřívější zkušenost s takovými vězni, jako byl Mario, byl by výsledek transportu jiný. Jako doprovod se k transportu přidává Ray Butler. Dřív pracoval jako šerif, s Mauricem Hooksem jsou přátelé. Vydávají se na cestu v neoznačeném policejním voze a s polámaným nárazníkem. Okolo 2 hodiny odpoledne jsou přibližně v polovině cesty. Šerif zastaví u benzínové stanice, aby si koupil kávu a trochu si odpočinul. Zatímco Ray čeká ve voze, Maurice dovolí Mariovi a Jeremymu, aby šli s ním. Oběma vězňům bylo povoleno, aby si došli na toaletu. Když vyšli ven, zamířili zpátky k autu, kde seděl pan Butler. Po chvíli se k vozu vrací i šerif Hooks. Jakmile šerif Hooks usedne za volant, popadne ho Jeremy za krk a otáhne ho na zadní sedadlo. Mario mu z opasku vytáhne pistoli. Společnými silami zatlačí Maurice na podlahu za předními sedadly. Zavři hubu! Ani slovo. Ray Butler není ozbrojený a proto se oboj ani nepokusí. Jeremy rychle usedne na místo řidiče a rozjedou se směrem na jih. Snaží se najít místo, kde by se mohli obou nepohodlných pasažérů zbavit. Podařilo se jim najít starou stodolu na seno. V tu chvíli nasadili šerifovi Hooksovi pouta. Nestěžuj si pořád. Připoutali ho ke sloupu ve stodole. Pak připoutali k jinému sloupu i pana Butlera. Ani slovo. Oba zločinci otevřou kufr u vozu a najdou přesně to, co potřebují. Dle informací, které jsme měli k dispozici, našli v šerifově voze brokovnici, pistoli, pušku a revolver ráže 45. Oba zločinci z místa rychle ujeli. Šerifa a pana Butlera našli ve stodole až druhý den. V tu dobu jsou už ale Mario i Jeremy dávno pryč. Městečko Tuscaloosa je od Parchmentu vzdálené 300 kilometrů. Toho samého večera se kapitán Cecil Lancaster z místního policejního sboru chystá na cestu domů.
Bylo asi 7 hodin večer a slunce už pomalu zapadalo. Najednou si všimne neoznačeného policejního vozu s poznávacími značkami státu Mississippi. Automobil má polámaný zadní nárazník. Na chvíli se nad tím pozastaví a přemýšlí, co se mohlo stát. Následně se rozhodne automobil zastavit. Seděl jsem tam celou věčnost. Nejspíš to bylo jen pár minut, ale připadalo mi to jako věčnost. Řidič se vůbec nepohnul, celou dobu měl ruce na volantu. Jeho spolujezdec se ani neotočil. Žádný pohyb. A oba prostě zírali směrem dopředu. Kapitán vystoupil ze svého auta. Nespouštěl z obou pasažérů oči. Jak se přiblížil k levému zadnímu okénku, Mario se na předním sedadle prudce otočil směrem k němu a v ruce držel pistoli. Zíral jsem na něj, jak mačká spoušť. Viděl jsem, jak z hlavně vylétá projektil. Hodně lidí tomu nevěří, ale já jsem opravdu viděl, jak ta kulka vylétla z pistole a pak jsem ucítil prudký náraz. To mě doslova zlomilo v pase a já jsem se snažil rychle předklonit, abych se dostal z jeho záběru. V tu chvíli už jsem ucítil další ránu. Kapitán Lancaster se snaží dostat za auto, aby na něj už nemohli dál vystřelit, ale v bezpečí zdaleka není. Všiml jsem si, že se rozsvítila couvací světla a to mě vyděsilo. Řekl jsem si v duchu, jako by jim to nestačilo, že se mě pokusili zastřelit, teď se mě ještě pokusí přejet. Vytáhl jsem z opasku pistoli a vystřelil jsem skrz zadní okénko jejich auta dvě rány. V tu chvíli šlápli na plyn a byli pryč. Mariovi a Jeremymu se tak podařil v pořadí již druhý útěk. Přibližně o 3 míle dál se svého vozu zbaví a ukradnou jiný. Mario má v plánu pomstit se své ex-manželce Cheryl a nehodlá ustoupit. Co bude jeho dalším krokem? Jaké trápení jí ještě připraví? 26. června 1998. Chris Long z moodyjské policejní stanice ve státě Alabama obdržel hlášení o útěku 2 vězňů. Pak si všimne, že jeho kolega Keith Turner zastavil na silnici vozidlo. Každý mluví o rutinních zásazích, ale podle mě není žádný zásah rutinou. Každé zastavení vozidla je jiné. Nikdy nevíte, co se vlastně může stát. Rozhodl se, že zůstane na blízku a v případě potřeby nabídne pomocnou ruku. Potom jsem zaslechl ránu a potom hned další. Slyšel jsem ty ozvěny a uvědomil jsem si, že jsou to výstřely. Policista Long, výstřely, výstřely. Zaslechl jsem výstřely u hasičské stanice. Jak se přiblíží k místě činu, vidí na zemi ležet svého kolegu, policistu Turnera. Muž, který stojí nad tělem, je Mario Santobi. Dojel jsem k tomu místu a vyskočil jsem z auta. Z opasku jsem vytáhl zbraň. Ruce vzhůru! Viděl jsem Keese, jak leží na zemi. Ustupte stranou od toho policisty! Beze mě to nezvládneš! Jeremy zmizel ve tmě. Mario Santobi je mu v patách. A najednou se rozběhl tam k tomu stromu. Viděl jsem, jak mu klesá ruka před tělo v úhlu 45 stupňů. A pak začal couvat. Vypadalo to, jako by chtěl vytáhnout zbraň a pak už jen vím, že jsem namířil svoji zbraň a vystřelil jsem. Ani si nepamatuju, že bych zmáčknul spoušť. Opravdu už nevím. Chris Long utíkal ke svému kolegovi Keesovi. Snažil jsem se nahmatat jeho tep. Nic neříkal, snažil jsem se s ním trošku zatřást a pak jakoby naposledy vydechl. Když Chris Long vzhlédne, jsou Mario i Jeremy pryč. Dva běloši na útěku, na sobě mají modré džíny. Zamířili skrz les rovnoběžně z Park Avenue. Viděl jsem, jak Mario Santobi mizí ve tmě.
Zvláštní agent Larry Borghini je z alabamské pobočky FBI. Když se dozvěděl, že Mario Sandoby je znovu na svobodě a že zabil místního policistu, je doslova šokován. Pracoval jsem v té oblasti po mnoho let a policistu Turnera jsem znal osobně. Víte, člověk je profesionál, ale když se stane něco podobného, vždy se vás to velmi dotkne. FBI okamžitě mobilizovala svoje síly a povolala na místo své vyšetřovací týmy z celého státu. Agent Borghini dal rychle dohromady velící středisko. Ne přímo na místě činu, ale o kus dál na silnici, aby se ujistil, že se psovoti mohou pustit do práce. Nechtěl jsem, aby bylo místo kontaminované cizími stopami. Psi by tak mohli být zmatení. Policista Long řekl Borghinimu, že viděl dotyčné utíkat dvěma různými směry. Mario utíkal na sever, kdežto Jeremy na jih. V nepropustné tmě musí psovodi postupovat velmi opatrně. Na první pohled to byl skutečně složitý terén. Ztratili se v místech, kde si mohli lehnout do křoví nebo se kdekoliv schovat. Museli jsme být velice opatrní, protože už oba zaútočili a museli jsme s tím dopředu počítat. Vyšetřovací týmy FBI začaly s prohledáváním místa činu oběma směry, jak na jih, tak na sever. V těžko dostupném a zalesněném terénu měli ale zločinci velkou výhodu. FBI má ještě jeden velmi důležitý úkol. Musí zatelefonovat do Gulfportu ve státě Mississippi. Musí varovat Cheryl, její ex-manžel je na útěku. FBI udělá vše proto, aby ho zastavili, ale obávají se o její život. A vague memory. He was in the window. He was just staring there. It was the last time I ever seen him, 30 years ago. A shadow in your past. Cheryl was the oldest of the sisters. She left first. A void that can't be filled. I do want to meet him just to see if he is proud. How can we feel complete when a part of us is lost? Moving stories of families reunited. Missing Pieces, Saturday and Sunday on CBS Reality. Června 1998, městečko Moody, stát Alabama. V posledních třech dnech utekl vrah Mario Sandoby z vězení. Unesl dva policisty a jednoho zastřelil. Ale jeho skutečným cílem je pomsta vůči jeho ex-manželce Cheryl. FBI proto rychle umístili Cheryl do ochranné vazby, aby ji mohli ochránit. Museli jsme Cheryl přemístit na bezpečné místo. Mario dal zcela jasně najevo svůj úmysl. Chtěl své bývalé manželce ublížit. To byla skutečně oprávněná obava. Cheryl Sandobyová žila celá léta ve strachu ze svého muže. Dal jí jasně najevo, že jestli dostane šanci, vrátí se a najde si ji. Vyšetřovatelé z FBI začali urputně prohledávat okolí. Jejich cílem je Mario Sandoby a jeho komplic, Jeremy Grantberry. Místní média byla spravena o útěku dvou ozbrojených zločinců, kteří jsou zoufalí. Nevěděli jsme, kde jsou. Mohli se schovávat ve křoví, také si mohli stopnout nějaké auto. Byla tu i možnost, že by Mario Sandoby s Jeremym Grantberrym ukradli další vozidlo. První krok FBI vedl k zavření všech únikových cest a obklíčení oblasti o výměře 20 kilometrů čtverečních. Chtěli zabránit dalšímu možnému úniku obou zločinců. Oblast byla rozdělena na menší části a kriminalisté začali s pročesáváním. Agent Borghini má k dispozici týmy z FBI, ATF a místních policejních okrsků. Oba uprchlíky tak hledá celkem na 50 skupin. Byli jsme ozbrojeni puškami a revolvery. Měli jsme speciální brýle na prohledávání ve tmě a byli jsme obrnění.
Zvláštní agent Mike Green si velmi rychle uvědomil, že Mario Santovi je skutečně hrozivým protivníkem. Byl zvyklý na život venku, byl to zkušený zálesák. Věděli jsme, že umí ovládat zbraně, dokáže přežít v přírodě celé dny. Věděli jsme, že člověk jako on rozhodnutý pro danou věc udělá cokoliv, aby byl úspěšný. Jeho misí bylo najít svoji bývalou ženu a pomstit se, a on byl připraven zvítězit. Policie sestavila hlídky a zablokovala silnice vedoucí z prohledávané oblasti. Obávali se, že by oba zločinci mohli mít rukojmí a donutit je, aby je odvezli. Důkladně prohledávali každé vozidlo, které projíždělo přes hlídky. Okolo 2 hodiny odpoledne po 15-hodinovém hledání zachytili psi stopu. Se zbraněmi v pohotovosti zamíří vyšetřovatelé do hustého porostu ostružiní. Jeremy je vidí přicházet. Pan Granberry je viděl přicházet a jelikož měl u sebe zbraň, odhodil ji stranou. Byl si vědom toho, že pokud policisté uvidí v jeho ruce pistoli, mohli by na něj začít střílet. Ruce vzhůru, dejte ruce nad hlavu. Jeremy Granberry je zatčen a odvezen do vazby. Ale Mariovi Santobimu se zatím daří unikat. Vyšetřovatelé vyslechli Jeremyho a dozvěděli se tak Mariovi plány a postup dalšího útěku. Mario Santobi obvykle cestoval vodou, přes potoky a říčky. Moc dobře věděl, že když se potře a obalí jehličím z borovic, bude to natolik silná vůně, že zmate psy. Musím uznat, že Mario Santobi rozhodně nebyl obyčejný uprchlík. Technické jednotky ozbrojené 30-kilovou výbavou strávily příštích několik dní popás v bahně. Honbě za uprchlým zločincem se ve slunečním žáru proplétaly křovinami. Mario Santobi je ale stále o krok vpředu. Jak dny utíkají, dostává policie hlášení o vloupáních do domu. Mario krade jídlo z ledniček a doufá, že si toho nikdo nevšimne. Umeje se a koupelnu po sobě dokonale vyčistí. Osprchoval se a uklidil po sobě tak, aby nezanechal ani tu nejmenší stopu. Odnese z domu vše, co použije, aby nikoho nenapadlo, že tam vůbec byl. Přesně jak se FBI domnívala, Mario se pokusil kontaktovat svou bývalou manželku Cheryl. Používá mobilní telefon, který ukradl šerifovi Hooksovi, ale nemůže se Cheryl dovolat. Všichni, kdo byli do vyšetřování zasvěceni, věděli, že svou manželku nenáviděl. Ani na okamžik se nepochyboval o tom, že míří právě tam. Po Santobim se bezvýsledně pátrá již 5 dní. Na místo přijíždí speciální útvar FBI pro záchranu rukojmí, neboli HRT. Prohledávají okolí pomocí nasazených jednotek a helikoptér. Ani oni nedokáží Santobiho najít, ale objevili stopu, která odpovídá velikosti jeho bot. Jsou blízko. Během několika dalších dní dostává policie hlášení o Mariovi. Byl zahlídnut na zahradách. Pozoroval koupající se děti v bazéně. Musím se přiznat, že jsem byl rád, když jsme dostali podobná hlášení. To nasvědčovalo tomu, že jsme na správné stopě. A evidentně jsme použili i správnou taktiku, abychom ho našli. Ale i tak Mario Santobi stále uniká. 4. července po týdnu stráveném v lesích se mu podaří utéct ze zabezpečené oblasti. Daniel Alexander právě telefonuje z veřejného telefonu na benzínové stanici u silnice 78, pouhé 3 kilometry od prohledávané oblasti. Mario Santobi na chvíli vyleze z lesa, který je hned za benzínkou, a jde k němu. Vyhrožuje mu zbraní a donutí ho, aby ho odvezl z města. Vyděšený řidič ho zaveze k dálnici číslo 20. Pan Alexander potřeboval v první řadě uklidnit sám sebe a proto celou cestu hovořil o Bohu a o Bibli. Snažil se přehrávat různé chorály a uklidňující hudbu.
Cestou na jih poslouchají ve voze Písmo svaté. Najedli se v restauraci Taco Bell a natankovali benzín. Mario vždy poučil Daniela, jak se má chovat, aby nevyvolával zbytečné podezření. Po silnicích jeli pomalu. Nechtěli na sebe upoutat pozornost policejní hlídky. Santoby je nyní necelých 5 hodin jízdy od svého cíle, bývalé manželky Cheryl. Jeho rukojmí Daniel se snaží rychle přijít s nějakým plánem, aby si zachránil život. Journalist chasing a story of corruption and disputed land rights is brutally murdered in Africa. Oh, she sit on the fence. He's dead. Now, his grieving family tread the same treacherous path in their own pursuit of justice. These people were interested in actually harming Trent. This time it was quick. There was a much darker, sinister story as to why he had died. Who killed Trent Keegan? Sunday on CBS Reality. Července 1998. Mario Santoby je na útěku již 10 dní. Cestou stačil zabít jednoho policistu a zranit 3 další. Od jeho ex-manželky Cheryl ho dělí už jen hodiny. Je přímo posedlý myšlenkou na její nalezení a zabití. Má jednoho rukojmího, 32letého Daniela Alexandra. Ten nyní řídí své auto, aby Maria přiblížil k jeho cíli, Gulfportu ve státě Mississippi. Ale Daniel dostal nápad. Brzy ráno řekne Santobymu, že si po probdělé noci, kterou strávil za volantem, potřebuje odpočinout. Zastaví na parkovišti u hranice se státem Mississippi. Daniel si lehne na sedadlo a předstírá spánek. Mario Santoby se ujistil, že Daniel spí, a odešel směrem k toaletám. V tu chvíli Daniel rychle zareagoval. Nastartoval a z odpočívadla ujel. Mario je nyní na odpočívadle a nemá k dispozici automobil, ale nevzdává se. Přemluví hispánskou rodinu, která je zrovna na dovolené, aby ho svezli. Pan Santoby šel k té rodině a zprvu s nimi konverzoval ve španělštině. Pak je poprosil, zda by ho nesvezli. Měli namířeno západním směrem. Ale jeden člen ostrahy parkoviště, Maria Santobyho poznal dle fotografií a okamžitě zatelefonoval na policii. Santoby mezitím nasadl do vozu a odjel západním směrem. Policie zamířila na dálnici a hledala vozidlo, které by odpovídalo popisu svědka. Během půl hodiny ho našli. Policisté z okresu Jackson automobil zastavili na výjezdu z dálnice. Pouhých několik mil od domu Cheryl Santobyové. Dejte ruce nahoru. Mario si uvědomí, že nemá šanci utéct. Klekněte si na kolena hned. Nechá si odebrat zbraň a vzdá se. Zvláštní agent Larry Borghini, který na celý zátah dohlížel, si může konečně oddychnout. V šerifově kanceláři je Santoby vyslechnut ohledně útěku a zabití policisty Turnera. Když je dotazován na postřelení policisty Lancastera a zabití policisty Turnera, tak najednou stichne. Ten chlapík St. Clair je jediný, kdo zemřel? Ano. A má rodinu? Ano, má. Velmi mě uráželo jako chlapa, když jsem viděl svoji ženu, jak se líbá s ostatními muži. Jediné, o čem je Mario Santoby ochoten mluvit, je jeho zášť vůči bývalé manželce. Dle jeho slov si zasloužila být zbita, protože mu byla nevěrná. Znechucovalo mě, když jsem viděl, jak se líbá s jinými muži. Dal jsem jí facku, velmi mě to urazilo. Žárlil jsem, protože se dívala po ostatních mužích. Dal jsem jí další ránu do obličeje, přes nos. Pak jsem jí uhodil do oka, měla tam modřinu, jsem vinen na 40 let, jo, 40 pitomých let. Za to, že jsem jí dal 2 facky. Měl jsem jí zabít. Ale nemohl jsem jí zabít, to je...
Nenávidím sám sebe za to, že ji stále miluju. Když hovoří o policistech, na které střílel, je až děsivě klidný. Nechci nikoho zdržovat. Nejsem připravený na to, abych vám teď odpovídal. Je mi to líto. Uprchlíci jsou nyní za mřížemi a Cheryl může konečně volně dýchat. Agenti jsou připraveni celou kauzu uzavřít. Byl to jeden z největších zásahů v historii Alabamy. Mario Santoby byl zadržen a převezen zpět do okresu Etowah, kde bude čelit obviněním za stát Alabama. Doufal jsem, že je to naposledy, co o něm slyším. Ale jeho přání nebude vyslyšeno. října 1998. Pouhé 4 měsíce od Mariova posledního útěku. Zvláštní agent Larry Borghini je na cestě do práce. Když projíždí okolo věznice Etowah, všimne si, že se něco děje. Na každé křižovatce stálo policejní vozidlo. Pak se dozví krutou pravdu. Mario Santoby nebyl při raní obchůzce ve své celé. Nemohl jsem tomu uvěřit. Nedokázal jsem pochopit, jak by se něco takového mohlo stát, jak by se mu mohlo podařit uniknout. Ředitel věznice Johnny Grant je také šokován. Mario Santoby znovu nechal vyniknout svou nezdolnou vynalézavost. Předchozí den se nechal Santoby ostříhat. Vlasy byly odhozeny do odpadkového koše. Mario použil ostříhané vlasy, ručníky a papírové utěrky jako vycpávku, kterou nastražil tak, aby to vypadalo, že stále leží na posteli, že tam stále je. Okolo 2:00 odpoledne dokončí policisté prohlídku celého areálu, aby potvrdili holý fakt, že Santoby ve věznici není. Nikde nejsou po útěku žádné viditelné stopy. Mariovi tedy musel pomoci někdo z personálu věznice. Agenti začnou postupně vyslýchat všechny hlídače. Podaří se jim kontaktovat všechny až na jednoho, je to žena. Nyní je tedy hlavní podezřelou ona. Výslechy ostatních hlídačů a vězňů ukázaly, že dotyčná dozorkyně měla s Mariem Santobym intimní vztah. Pan Santoby si s onou dozorkyní povídal přes interkom. Pozorně naslouchal jejímu vyprávění, čím prochází ve svém osobním životě. Podělil se s ní o své zkušenosti a postěžoval si na bezpráví, které se mu stalo. Posaďte se, prosím. Děkuji. Kde jste byla dneska ráno? Dozorkyně nejprve vše popře. Ale agenti ji nakonec přesvědčí o tom, jak moc je Mario Santoby nebezpečný zločinec. Pokud se Mario dopustí dalšího zločinu, stane se ona spoluviníkem. Dozorkyně se nakonec přizná a vysvětlí, jak celý útěk proběhl. Mario prý tvrdil, že ji miluje. Pustila jsem ho ven, zmáčkla jsem ten knoflík a otevřela jsem mu dveře. Musel se tedy dostat do těchto míst. Toto je výtah výhradně pro zaměstnance a údržbu. Není určen k převozu vězňů, protože se jeho dveře otevírají na obou stranách, takže musel jít tudy a dozorkyně vyvezla výtah nahoru. K otevření druhých dveří na opačné straně výtahu použila ovládací panel na svém stole. Tak mu dovolila dostat se na druhou stranu ven. Jediné, co musela dozorkyně udělat, bylo zmáčknutí několika tlačítek. Otevřela patery dveře a přitom ani neopustila svoje místo. Mario Santoby jednoduše odešel. Zvláštní agent Larry Borghini ví moc dobře, proč Mario potřebuje tak zoufale zůstat na svobodě. Byl jsem si jistý, že útěk z vězení povede opět k jedinému cíli, a to je cesta zpět do státu Mississippi. Bude se snažit pomstít na lidech, kteří mu ublížili, obzvlášť pak své bývalé ženě. Mario Santoby je na útěku už podruhé. Policie celé země má poplach. Cheryl si znovu vyslechne zprávy rovnající se hororu. Její ex-manžel je znovu na svobodě a všichni se oprávněně obávají o její bezpečí. Věděl jsem, čeho je Mario Santoby schopen, a bylo mi jasné, že chytit ho podruhé nebude vůbec snadné. Z minulého útěku se Mario hodně poučil, zlepšil se a zdokonalil i své plány. Takže to nebude vůbec jednoduché.
He had time to educate himself. He had time to develop a plan. Dozorkyně, která mu pomohla ven z vězení policií, sdělí, že Mario má v Atlantě kamaráda, který by mu mohl pomoci při získání falešných dokladů. To je informace, která agenta Larryho Borginiho doslova vyděsila. Pokud by měl k dispozici doklady, mohl by se pohybovat mnohem volněji a mohl by cestovat i letadlem. Nyní je Mario jen pár set mil od jeho ex-manželky a svého syna. Cheryl se synem musí již podruhé opustit svůj domov, aby jim mohla být poskytnuta ochranná vazba na utajeném místě. Základní škola, kde Cheryl pracuje jako asistentka učitelského sboru a kterou navštěvuje již pátým rokem i její syn, je nyní pod zámkem a obklíčena policií. Zvláštní agent Mike Green je zrovna na cvičení v Atlantě, když obdrží zprávu o Mariově opětovném útěku. Okamžitě zatelefonuje do kanceláře a nabídne pomocnou ruku. Když jsem mluvil s Larrym Borginim, řekl jsem mu, že Atlanta je pro Maria to pravé místo. Je blízko a zároveň je to jedna z největších metropolí široko daleko. Poskytne mu tak mnoho možností, kde se schovat. Larry se mnou souhlasil a slíbil, že mi dá vědět, jakmile obdrží informaci o tom, že Santo Bee je v okolí města. První informace o Mariovi přijde překvapivě brzy. Na policii se přihlásí muž a přizná se, že Santo Bee ho svezl až k dálnici číslo 20. To není dobrá zpráva. Všem je jasné, že po dálnici bude Mario u Cheryl během několika málo hodin. 13. října, pět dní po jeho druhém útěku, se FBI dozví, že Mario posílá dozorkyni zamilované dopisy. Byli jsme schopni určit místo odeslání. Pan Santo Bee napsal celkem 4 strany. Píše v nich, že je na cestě do Atlanty za svým kamarádem, který by mu mohl pomoct získat nové doklady. Jen Bůh ví, jak moc mi chybíš. Píše Santo Bee v dopise. Bojím se o tebe, bojím se tak moc, až mě to bolí. Vypadá to, že se Mario skutečně zamiloval a jeho emocionální stav ho dohání k chybám. Myslím si, že Mario Santo Bee se do té dozorkyně skutečně zamiloval, díky tomu přestal být tak ostražitý a udržoval s ní po svém útěku dokonce písemný styk. Mike Green a jeho kolegové z Atlanty spolu s Johnnym Grantem a alabamskou FBI začínají po Santo Beem pátrat v oblasti Atlanty. Netrvá dlouho a Mario pošle další zamilovaný dopis. V tomto dopise popisuje chronologicky a velmi detailně různá místa, kam chodí a která navštěvuje. Popisuje také osoby, se kterými se stýká. A dokonce napíše i adresu přítele, kde ho může dotyčná dozorkyně kontaktovat. Ten dopis je doslova dar od Boha. Kontaktoval jsem agenta Mikea Greena v Atlantě a poskytl jsem mu informace v dopise. Mike tak mohl zúžit své hledání na určitou oblast města, do okolí Buffordské ulice. 21. října je FBI dokonale připravena zaútočit. Dostali jsme tip na oblast severní Atlanty, kde se měl ten den zdržovat. Přivydělával si jako řadový dělník na stavbách domů, vypomáhal s různými pomocnými a opravářskými pracemi. Agent Green a Johnny Grant sledují křižovatku Buffordovy a Briarwoodské ulice v severní Atlantě. Jejich další kolegové jsou připraveni ve druhém autě nedaleko od nich. Když jsme přijeli na místo, všimli jsme si malého nákladního auta, jehož popis přesně seděl na ten náš. Byl zaparkovaný u benzínové stanice na rohu křižovatky. U veřejného telefonu stál jeden muž a na místě spolujezdce v onom nákladním autě seděl Mario Santo Bee. Mike Green a Johnny Grant si rychle vymysleli plán.
V ten moment jsme se rozhodli předstírat, že máme rozbité auto. Zaparkoval jsem u obrubníku, odemkl jsem kapotu a Johnny je zvedl nahoru. Předstírali jsme, že je něco s motorem. Řekl jsem mu tak nahlas, jak jen to šlo, že si jdu dovnitř zatelefonovat. Jdu si zatelefonovat. Greenovo divadýlko Maria zaujme přesně na tak dlouho, aby přestal dávat pozor a záložní tým může zaútočit. Ruce za hlavu. Když si konečně uvědomil, co se děje a že je zatýkán, mířili na něj policisté zbraněmi. Identifikovali se, vysvětlovali mu jeho práva. V ten okamžik přestal klást odpor. Členové zásahové jednotky vytáhli Maria z vozu a nasadili mu pouta. Pod sedadlem našli batoh s nabitým revolverem, kompasem, fotoaparátem, rukavicemi a nožem. Snažili jsme se s ním mluvit, poučili jsme ho o jeho právech. V tu chvíli nám řekl, že by bývalo bylo lepší, kdybychom ho zabili, protože do vězení nechce. Santoby je okamžitě převezen do Atlanty, do kanceláří FBI. Zříká se práv na vydání stíhané osoby a je odvezen zpět do Alabamy, do věznice Etova. Když jsme přijeli před nápravné zařízení, stáli na ulici davy lidí. Byli tam zaměstnanci, civilisti i novináři. Pro všechny to byla velmi důležitá chvíle. Chytili jsme vraha policisty, Maria Santobyho. O pár dní později je Mario Santoby převezen do věznice Talladega. Na jeho patře nesmí sloužit žádná ženská ostraha. Mario Santoby si po celou dobu myslel, že dělá jen to, co musí, aby se dostal ke své ženě a synovi a mohl se pomstit. Květen 1999. Mario Santoby jde k soudu za vraždu policisty Keise Turnera. Mario Santoby a Jeremy Grantberry jsou oba souzeni ve stejný čas, ale v odlišných soudních síních. Při tomto soudním líčení se Mario k vraždě dozná. Santoby se postaví a doslova popíše, co se onen večer stalo. Brání se tím, že jednal v sebeobraně. On začal jakoby couvat a já jsem na něj vykřikl, ne, zastavte se, přesně takhle. Ale on udělal tohle a když to udělal, tak jsem po něm střelil. Přímo, takhle na vestu, já jsem si myslel, že má na sobě vestu. Nemohl si myslet, že tím obněkčí porotu. Byl to spíš jeho narcismus před kamerou. Teď jim povím jednu příhodu, kterou chci, aby si vyslechli. Snažil se vytáhnout svoji zbraň a já jsem na něj křičel, ne, stůjte, bum. No a v tu chvíli jsem si uvědomil, že tu zbraň vytáhl a udělal tohle a já jsem se sehnul a utekl jsem a on po mně vystřelil. Čtrnáctého května je Mario Santoby usvědčen z vraždy. Mario, kolik jsi dostal? Všechno, dostal jsem trest smrti. 28. dubna 2005 v 6 hodin a 22 minut ráno byl Mario Santoby popraven smrtící injekcí. K případu se již nevyjádřil. Po více než 10 letech strachu je Cheryl Santobyová konečně volná. Ona a její syn jsou konečně v bezpečí. Agenti zpětně prochází život Maria Santobyho a vidí tragédii. Vždycky jsem věřil tomu, že existuje určitá hranice, která donutí lidi, aby otevřeli oči. Je to jako osvícení. Je to hranice, kterou když překročí, tak už půjdou jen dolů. V určitém okamžiku tu hranici Mario sice viděl, ale rozhodl se jí ignorovat. Ať už to byla krádež, bití jeho ženy a ať už to bylo cokoliv. Mohl se vrátit zpátky a snažit se své činy napravit, ale rozhodl se to neučinit. Vyrobila Zone Reality v roce 2012.